Na 20 starostů, místostarostů, radních i zastupitelů ODS z Příbramska se sešlo v pondělí 7. března ke společnému obědu s ministrem zemědělství Ivanem Fuksou a předsedou poslaneckého klubu Občanské demokratické strany Petrem Tluchořem. Tato cesta po středních Čechách s panem ministrem Fuksou nebo setkávání v rámci středních Čech je pro nás hrozně důležité. My hodně stojíme o to, aby ty jednotlivé vrstvy, řekněme politiků, se výrazně promíchaly. My nechceme rozdělovat politiky na komunální, krajské a celostátní. My chceme komunikovat o těch věcech, bavit se o každodenní situaci, vzájemně se informovat a vzájemně si pomáhat. Setkání nebylo ani trochu strojené a neplnilo pouze společenskou roli. Témat k diskuzi bylo víc než dost a docházelo i k tvrdší výměně názorů. Myslím, že to je vzájemná jakoby dobrá platforma pro to, abychom si říkali, co trápí nás, jak to vidíme my ze spoda, tak řeknu, a na co oni můžou teda reagovat nahoře v tom parlamentu, aby jsme se jakoby dostávali do toho tématu, do toho obrazu toho života, který přináší každodenní problémy a starosti. A myslím, že je dobře, že přijali předseda poslaneckého klubu ODS, protože tito lidé jsou samozřejmě v té vyšší politice možná o celé řadě věcí víc informování, než my třeba prostřednictvím médií, nebo se někde dovídáme jiným způsobem. Takže já jsem z dnešního odpoledne velmi spokojen. Tak z mýho pohledu určitě to smysl mělo už jenom proto, že vlastně jsem byli pozvaný i zástupci obcí, kteří byli sice voleni pod kandidátkou ODS, ale jako nezávislí a dostali informace, které běžně dostat nemůžou, takže určitě to smysl mělo a pro nás, kteří jsme vlastně straníci ODS, tak pro nás to bylo rozšíření toho spektra názorového a nejenom teda toho, ale i získání těch informací podrobnějších, než se dozvídáme z médií anebo z oblastních snímů. Starosty zajímalo především řešení problémů ve svých obcích, diskutovalo se ale i o důchodové reformě, o problémech v koalici nebo pomalu se blížících krajských volbách. Tak splnilo to očekávání, mimo jiné z toho důvodu, že já jsem tady doma, takže mnoho starostů znám. Na druhou stranu jsem byl velmi mile překvapen, kolik máme nových tváří za ODSku v radách, v zastupitelstvech měst a obcí. A ta diskuze, která tady probíhala, nebyla nejenom na téma zemědělství a lesnictví, ale vlastně široké téma. Takže nadmíru jsem byl spokojený a tomu i odpovídá délka té diskuze. No. Původně plánované dvouhodinové setkání se nakonec o hodinu protáhlo. Tak já jsem velmi spokojený, protože to byla atmosféra velmi přátelská. Měli jsme možnost se seznámit blíže i s těmi, které nevidíme každý den. A mně se strašně na tom líbilo, že ta diskuze byla otevřená a že jsme si tam mohli říkat ty problémy, které nás trápí, a měli jsme poměrně fundovanou odpověď hned. A samozřejmě ta nabídka té pomoci, když bychom mohli získávat informace z poslanecké sněmovny, z jednotlivých ministerstev u těch problémů, které mají nastat, tak to je velmi dobré. A já si myslím, že se to vyplatí obou stranám, jak panu ministrovi, tak panu předsedovi poslaneckého klubu, protože oni budou znát ty názory té základny i hned z počátku a budou moc s tím pracovat. Ono opravdu tam nahoře, to je trošku skleník a my ty problémy vidíme nějak jinak. Vždy vidíme i ty komplikace, které mohou nastat a já si myslím, že to je v obou straně výhodné a proto tomu fandím a už se těším na další setkání. Ministr zemědělství Ivan Fuksa společně s předsedou poslaneckého klubu ODS Petrem Tluchořem plánují navštívit všechny středočeské okresy. V poslanecké sněmovně již proběhlo takových setkání tuším 5, jestli se nepletu, čili jsme zhruba v polovině okresů a těch dalších 6 středočeských okresů nás určitě čeká v nejbližší době.